Pěkná školka. Tak, co bychom tam ještě tak přidali, hej? Ještě tohleto, tak, no. Je mi nánku, no to je klumpu, to je klumpu. No, stačí to, Michale? Františku, to stačit nebude. Na překonání světového rekordu toho musí být víc. Tak se ještě podívej. Jak myslíš, tak přidám ještě třeba, počkej, tohleto bych mohl, tak. Tak a ještě třeba tohleto, momentík. No, Michale, já ti dopředu říkám, že se ti to do kapsy nevejde. Ale vejde, Františku. A já ti říkám, že nevejde. Michal, kluci a holky, chce totiž překonat světový rekord a já mu v tom mám pomoci. Počkej, já tam ještě něco přidám od sebe. Tohle to a tohle, tak. Výborně, jak myslíš, no. Michal chce všechny tyhle ty věci strčit do kapsy a snaží se mě přesvědčit, že se mu tam vejdou. Františku, nesměj se a přidej tam ještě něco. No dobře, tak já se ještě podívám, no. Ještě bych tam snad mohl přidat tohleto. No, tak. No, to není. Víc toho opravdu nemám. Holky a kluci, vy, co se díváte, za malou chvíli uvidíte nový světový rekord. A vy, co se nedíváte, mě ani neslyšíte a taky o hodně přijdete. No, spíš přijdou o možnost se zasmát, protože Michalovy rekordy jsou přece vždycky spíš legrační než světové. Františku, no? Já všechny tyhle ty věci strčím do svých kapes. Tolik věcí v kapsách ještě nikdo přede mnou neměl. Ahoj holky, ahoj kluci. Ahoj kamarádi, to neměl, protože si všichni dávají do kapes jenom věci, které potřebují, jako třeba kuličku, kapesník, sponku do vlasů, autíčko a tak. Františku, no. Já asi překonám všechny rekordy. To je nesmysl. Schválně, to jsem teda zvědavý. Soutěž může začít. Tak, tram, ta, da, da. Františku, pečlivě počítej všechny ty věci, které budou mizet v mých kapsách, ať víme rekord. Tak se do toho dej. Tak jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, dvacet sedm, dvacet osm, dvacet devět, třicet. Teda, jestli se ti tam vejde opravdu všechno, tak asi si opravdu vítěz. Tak. Počkej. No. Tohle ještě bylo. Tohle autíčko. No, tak to se mi vejde semhle. Tak. A teď co ty, Františku, kolik se vejde věcí do tvých kapes? Dvě, protože mám moc malou kapsičku, podívej. No, to vidím, Františku, no ale kdyby jsi se otočil určitě na zádech, máš další kapsičku, co? Jako nemám, já. Podívej, no, nemám. Nemáš, no tak teda, i když, počkej. Copak, dořekni to prosím, že jsi dostal nějaký nápad. Že jo. Františku, ty máš jednu kapsu navíc, ale asi o ní nevíš. A kde prosím tebe, ať hledám, jak hledám, nikde žádnou další kapsu nevidím. Jo, ty nevidíš, ale já jo, tady. Cože? Jo. Pak moje bambulka je nějaká kapsa? No, ještě není, ale může být. Hned jsem zpátky, na co ten Michal zase přišel? Kapsa v čepici? No to jsou mi věci. Věci, nevěci. Františku, důležité je, že tohle je vynález pro všechny skřítky. Čepko, kapsa, tady je. Ale ty teda jako skřítek moc nevypadáš, Michale. Já nemusím vypadat jako skřítek, Františku. Důležitá je čepko, kapsa. Podívej se, je dlouhá. Můžeš ji nosit a hlavně, Františku, vejdou se tam všechny ty věci, to bude rekord. No ani to je tedy zase nesmysl. Michal do té bambulky dává úplně všechny věci ze svých kapes. No ne, no podívejte no. Se na něj. To je vynález, co Františku? Do té tvé kapsy se nevejde nic, ale do té tvé nové čepičky. No, do té se vejde úplně všechno. Jo. Františku, ano? Já jsem vymyslel novou kapsu, to by si nevěřil. Podívej se, tady vzadu, jo, vejde se tam hodně věcí, možná víc než do té čepko kapsy. Michale, poslyš, víš, no? Proč mají děti na bundě kapuci? Co? No, aby si ji dali na hlavu, když je jim venku zima a zapomněli čepici. Aha,
takže z toho kapsu dělat nemohu, takže tenhle ten vynález se mi nepoved. A taky si sundej tu mikinu, nebo ti tu bude horko. Kluci, holky, musíme si dávat pozor, abychom s Michalem neopakovali i ty jeho všechny nesmysly. Kde je? Není tady. Já jsem ho si někde ztratil. Co hledáš, Michale, prosím tě? To mi neuvěříš, Františku. Já hledám rukáv od své mikiny, co jsem měl před chvílí na sobě. Rukáv? Co pak se dá rukáv ztratit? Vždyť je té bundě nebo mikině přišitý, to jsem nikdy neslyšel. Právě, že se asi dá ztratit, když ho nemám. Já ti to ukážu, počkej, Františku. No, tady mám mikinu, podívej se. Vidíš, tady mám tu kapuci, tady mám rukáv a tady mi ten rukáv chybí. Je, to je legrace. Tobě to přijde legrační, Františku? Kde jen může být ten můj rukáv? Vidíš, Michale, vymýšlíš ty samé popletené vynálezy a teď si z toho popletený ty sám. Víš co, zkus si tu mikinu obléknout a uvidíš, že ten rukáv najdeš. Františku, těžko, když tam není, tak tam nebude ani za chvilku, Františku, kde bych ho tady mohl najít. Já si myslím, že jsem ho ztratil někde, víš, jak jsem tady běhal a svlékal jsem si tu mikinu. Michale, máš ho, pořádně se prohlédni. No to jsem bláden. Ne, já mám dva rukávy. Jak je to možné, Františku? Předtím tady nebyl. Co to? No tak nevadí. Hlavně, že to dobře dopadlo. Tak já se zase smeknu. Je, to je legrace tohleto. Vidíte to? Michal se svléká špatně, vždycky nechá jeden rukáv uvnitř. No já mu to ale říkat nebudu. Snad na to někdy přijde sám. Uvidíme. No a ještě jednou, podívejte, opravdu dělá pořád tu samou chybu. No ne, abyste mu to kluci a holky prozradili, však on na to jednou kápne, budeme mu držet palce. Víď ty náš, Michale, Čunťo. Michale, překvapíš nás na závěr ještě něčím? A chtěl by si? A vy taky, to se ví, že jo. Stejně jako jsem vás překvapil se svojí čepkokapsou. Tak s čím pak nás tedy překvapíš, povídej. Podívej se, já tady mám prsty, mám jich celkem 10. Ano. Ale já umím ten jeden prst oddělit od ruky. Umím udělat trh prst. Podívej se, Františku. Podívej se. Hele, to je co? Podívej. Na mou duši, co pak to jde prstem takhle posunovat sem a tam? Jde, i když je to takový malý legrační trik. Prozradíš ho? No, mám. Určitě. Tady ten prst se schová, tenhle ten k tomu se takhle přiloží a už se jen takhle s ním šoupe. No to je teda, kluci a holky, něco. Tím můžete překvapit svého tatínka. Mějte se v fanfárově. Ahoj! Ahoj!